až pojedu s druhou stranou, abych sem viděl Dádu. Dobře, tak můžeš na půjci. Ne. No, začneme pojedem. Možná, že teďka, nevím, jestli... Jo, je vidět Dáda. Já už tam mám. Pořád natáčíš, to bude video? Bude no, už to má minutu. Počkej. Jo, teď je vidět líp. Odhadem, jak se nám zůstává točit zadní tak. Zadní kolo. Nechce se nějak úplně točit? Zajímavé. Spíš se zastavuje. Kolo se ti netočí.